Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné gadgetky srdíčkové náramné princezničky, která pochází z Berounska. A do útulku přišla holčička vlastně polámaná, nemocná, vyhublá, měla přerušenou páteř, anomálii v močovém měchýři. Velmi vážně vlastně na tom, ve velmi vážném stavu se nacházela, nebyla na tom dobře. A postupem času, protože ona měla přerušenou páteř, jak už jsme zmínili, a postupem času Gadgetka vlastně regenerovala. Ona ještě asi 5 měsíců potom, co opustila hospitalizaci, nosila dětské trenýrky a pak už zregenerovala natolik, že ty dětské trenýrky nosit nemusí. V podstatě dojde si na záchodek vyčůrat, vykakat, občas toho bobečka vynese a občas měla zánět močového měchýře, teď už dlouho ne, a to se vlastně projevilo tak, že učurla někde bokem a my jsme věděli, že je důvod jakoby ke kontrole a dlouho se tak nestalo. Je to kočička, která by do nového domova odejít mohla, ale je potřeba tam právě kontrolovat to vylučováníčko občas. A ještě musí být pánček smířený s tím, že ono se to neděje často, ale občas vyleze ze záchodku a upadne z ní bobeček, odpadne, že ona ho vynese z toho záchodku jakoby ven. A to se u těch, ne u všech, minimálně, kdy se stane, že se podaří zregenerovat úplně, ale většinou se tak stává u těch zregenerovaných pempersáčků. Takže a každý to má úplně jinak navíc. Jo, takže Gadgetka, abyste věděli, jak se má holčička, je úžasná, krásná, milovaná holka. A ona vás chtěla všechny pozdravit, abyste věděli, že se jí daří dobře. Mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.